Rakule, zautoč! Co je to za hračku? To je Rakul, čaroděj a bojovník. Aha, čaroděj a bojovník. Dal mi ho kamarád. Aha, dá ti ho tvůj kamarád. Používá Rakul kouzla a čáry? Kubo, kdo má rád kouzla? Jehova nebo Satan? Satan. Správně. Kouzla a čáry Jehova nenávidí. Opravdu si chceš hrát s něčím, co Jehova nenávidí? Nechci, aby byl Jehova smutný. Co myslíš, že bys měl s tou hračkou udělat? Má radost. Jehova. Ano. Když Jehovu posloucháš, má tě moc rád.